Strana 29 a před druhým cvičením je další žlutý rámeček, nadepsaný výpočet obsahu složitějších útvarů. Máme-li vypočítat obsah složitějšího útvaru? Můžeme si jej rozdělit na více jednodušších částí a vypočítáme obsah každé části zvlášť. Nakonec obsahy všech částí sečteme. Tady je nějaký složitější útvar rozdělený na dvě části. Výpočet součet. Víte, co my se na to podíváme? Tady podrobněji v té animaci. Tak, výpočet obsahu složitějších útvarů. Jasný. Teď se nám objevuje ten složitější útvar. Popisují se jednotlivé strany, jejich délky. No a s. Obsah tohoto útvaru. Jak na něj? Ještě jednou tady máme ty věty, které jsem četl v úvodu, a začínáme tím, že můžeme si je rozdělit na více jednodušších částí. Útvar na obrázku si můžeme rozdělit na dva obdelníky. Jak? Aha! tady a už mám dva obdélníky. Teďka musím zjistit délku stran jednotlivých obdélníků. Takže tady jsem sečetl 1 plus 3 a mám 104 cm, takže mám modrý obdélník, ten má plochu S1 a červený s plochou S2. Vypočítáme obsah každé části zvlášť. Takže plocha toho obdélníku s obsahem S1, 6x4 rovná se 24 cm čtverečních samozřejmě a plocha toho druhého červeného S2, 4x3 rovná se 12 cm čtverečních Nakonec obsahy všech částí sečteme. Takže tyhle dva obsahy dáme k sobě. 24 cm čtverečných plus 12 cm čtverečných rovná se no, 36 cm čtverečních. Aha, takhle to bylo myšleno. Složitější útvar rozdělíme na dva jednodušší. Každé, u každého zvlášť vypočítáme jeho obsah a ty obsahy dáme potom dohromady. Tak tomu už rozumím a už se těším, jak si to vyzkoušíme v tom druhém cvičení.